Teď na tebe vidím. <laughs> Tak můžem? Jo. Tak dobrý den, ahoj, vítejte u třetího dílu našeho podcastu s názvem Riskast. Dnešním milým hostem je Vašek Pech. Ahoj Vašku. Ahoj Honzíku, ahoj všichni. <laughs> Hele, já když takhle sleduju tu tvoji kariéru, baví tě to ještě? Strašně. Pořád víc a víc. Je to jako by větší motivace se udržet v té špice, teda jestli se můžu povadrovat za špičku pořád ještě. A, uh, no když ne, tak kdo jiný. A opravdu do toho máme s Petrem a se všema klukama jako větší a větší chuť ještě něco dokázat. Já, mě by výsledek hrozně zajímalo, že já jsem začal závodit o dost později než ty a vidím tu změnu, která jakoby se nastala ať už v té přípravě, ať už v těch autech. Ale jak, jak, až moc ty vidíš ten rozdíl? Ty jsi jel 96 první závod, jestli se nemýlím? Uh, dneska je 2020. Co, co, ty vidíš? Jako je to větší zábava, menší zábava, větší rychlost, větší profesionalismus, nebo co, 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 jsou ty největší rozdíly? To je dobrá otázka, protože opravdu jsem nad tím nedávno přemýšlel, když jsme se vlastně rozhodovali o tom, s jakým autem je dál pokračovat a musím říct, že uh, ze začátku, prostě od toho 96. nebo 8. když jsme začali jít se Subarem, tak samozřejmě se jezdilo nohem pomalejš, ale uh, především takovým jakoby smykem, nebo prostě ty auta jezdily víc odsazený, nefungovaly jim zdaleka tak dobře, podvozky a pneumatiky, a měli třeba silnější motory, takže uh, přišlo mi to prostě byla to jakoby větší zábava, nebo takový to, to umění bylo malinko, muselo být malinko větší, protože to auto bylo pořád ve smíku, musel si to mnohem dřív před zatáčku jakoby připravit na to, aby tu zatáčku si vůbec projel, když to dneska to auto to projede mnohem rychlejš, s mnohem větší adhezí, prostě, že, že to v té zatáčce drží, ale bez toho smyku. Mm -hmm. Tak já jsem se teda chtěl k tomu dostat až později, ale když už jsme u toho, tak uh, říká, že moderní auta fungují trošku jinak než ty starší, ale ty si pro letošní sezónu zvolil trošku starší auto, sice je to, dejme tomu, vyšší kategorie, ale už nějaký pátek starý. Uh, kolik si to nezil kilometrů a proč se vůbec pro to tak rozhodl? musím říct, že prostě R5 je dneska vlastně jako vrchol s čím jde jet v národních mistrákách, ale to auto mi opravdu do ruky nepadlo. Musel jsem se mu přizpůsobovat ve všech směrech a trvalo mi skoro rok, než jsem s ním začal jet, takže jsem mu začal trošku věřit do té doby jsem to vlastně jako nezažil. Když, když pominu miníka, který nefungoval kvůli nějakým mechanickým chybám, ale, ale vlastně jako po stránce uh, řízení jsem ho řídil hned od začátku, tak uh, ta r mi prostě do ruky nepadla. Nevím, jestli je to tím, že nemá prostřední diferák, uh, nevím, jestli je to tím, že má prostě... Um, takový nějaký poloseriový motor s poloseriovou elektronikou a, a, není tam odezvaná ten plyn jako u těch ostatních aut, ale tím, že prostě znám tu, tu historii a všech, všech možných aut, počínaje tím Subarem a VRCčkama, tak R5 mi prostě jako mi nezačala jezdecky úplně bavit. Neříkám, že jsem s ní nejel rychle, nebo, nebo, že to nebyla ta správná rychlost, ale po jezdecké stránce uh, nebo po, po stránce takového toho zážitku, to je asi prostě jako nejslabší ten zážitek ze všech těch co, co, co jsme jeli. Já si pamatuju, když si jezdil s miníkem a díval jsem se na ty onboardy nebo ty záběry, tak mi to přišlo úplně nejvíc, jako co kdo jel a vlastně i co si ty jel. Když jsem viděl to nasazení, jak na brzy, tak vlastně, jak si dokázal rychle před zatáčkou, tak to fakt jako to bylo neskutečný. Vnímal, vnímal to jsi úplně stejně? Teda, stejný? to se <laughs> Skoro. Ne, vnímal jsi to úplně stejně? víš co, so v té době, když jsem se třeba šel dívat na závody, nebo když jsem pak zpětně viděl ty videa, tak to bylo něco úplně jiného, jak projevově, zvukem, tak i, to auto, že bylo takový, mělo úplně jiný tvary. A to nasazení, který si ty do toho dával, když si bojoval s Honzou, tak, tak mi přišlo jako obrovský. Vidíš to stejně? Ne. Uh, to nasazení s tou R5, s tím Fordem bylo mnohem vyšší, na mnohem nebezpečnější hranici. A jak říkám, ten zážitek z toho nebyl takový, jako třeba v tom miníku. Toho miníka jsem prostě jako v každý moment řídil. Uh, prostě věřil jsem mu, věděl jsem, jak zatočí, kdy zabrzdí, kdežto u té R5 prostě jsem si v tom průjezdu zatáčkou nebyl pořádně do, do poslední chvíle jistý. Já si myslím, že víš moc dobře, o čem mluvím, že ty pocity máš stejný. Bavili jsme se o tom, když já jsem měl s Fordem, už si skočil do Škodovky, že, že, tam ten posun je lepší a že kdyby jsem to zkusil, že, že zase něco uvidím. Takže prostě uh, ten Ford byl možná koncepčně vlastně nej, nejstarší, že jo, byla to první R5, kterou postavili a hlavně díky tomu motoru prostě to nefungovalo asi tak jako, tak jako nejlíp. Takže i možná z toho důvodu to moje rozhodnutí bylo na tu letošní sezonu nebo na další sezony ten fokus, protože jsem měl možnost se někdy prostě na konci toho prosince s ním svést. Sedl jsem do toho, sedli jsme do toho s Petrem, jeli jsme s ním asi 7 kilometrů, když se ptáš na ty kilometry a prostě jsem věděl, že ho řídím. Najednou jsem byl o pět let zpátky a věděl jsem, aniž by jsem s ním měl ujetý nějaký velký kilometry, tak co to udělá, jak to zatočí, na centimetr jsem to vyvez k silnici, prostě věděl jsem, že, že centimetr mi stačí k tomu, aby jsem nespal do pangetu, když to u R5, prostě tam jako mi přišlo, že metr není žádná míra, <laughs> protože na konci zatáčí, prostě nevíš, jestli to vypadne nebo nevypadne a uh, já jsem z toho prostě úplně takový pocit, že jsem říkal, uh, že nejsem schopný odhadnout tu rychlost oproti tím moderním autům. To, to, v žádném případě ne, jestli to bude rychlejší, jestli to bude vohodně pomalejší, nebo hodně pomalejší to určitě nebude. Ale jestli to bude konkurovat té špice, si s tím pojedeme tak rychle jako s tou fiestou, jakože si myslím, že snad jo. Ale ten zážitek zevnitř prostě, to je úplně o ničem mm -hmm. Pojďme ještě trošku k těm r 5 na zpátek. Ty si samozřejmě nejvíc času strávil ve Fiestě, pak si pak si něco s na konci roku, zkoušel si i jiný r Ještě Škodovku. A třeba, kdybyste měl nějak srovnat ty tři auta? Uh, jak jsem řekl, Fiesta si myslím, že není špatný auto, určitě fungovala podvozkově jakoby dobře, uh, po tom, co jsme ji s týmem vlastně za tři roky vypiplali, ale uh, měla strašně slavý motor oproti Polu i Škodovce, co, co jsem mohl vyzkoušet. Polo mi padlo do ruky mnohem rychleji, mělo takový příjemnější podvozek, dechavičnější. Uh, škodovka byla taková jakoby malinko tvrdší a, a moc se jí pod sebou necítil, ale musím říct, že uh, Škodovku jsem vyzkoušel v, v biskupicích na letišti cirka 10 kilometrů, prostě postavil jsem si tam čtyři kužely, na začátku s polem jsem objel dvě, tři kolečka, prostě v bělej a, a motoricky ty auta jsou strašně podobný. Prostě opravdu jako to vidět, že to je kopie jednoho druhého, ale pod mi malinko přišlo lepší roky polo. Mm -hmm. Co očekáváš od toho fokuse? Kde myslíš, že bude to tvoje výhoda? Nebo je to hlavně o tom, že teda fakt tě to baví a chceš si to jako víc užívat a chceš jako těšit lidi a přijít s nebo vidíš tam nějakou výhodu e, na nějakých RZTách, na nějakých typů úsecích? Já jsem s tím opravdu najel před tou sezónou strašně málo. Opravdu se to dá počítat na desítky kilometrů, což, což je prostě málo a nemám žádný, žádný časy srovnání. Jsou to jenom ty subjektivní pocity. Ale e, vím, že s tím autem prostě jsem schopný jakoby bez nějakého velkého nastavování jet rychle a a řídit to a mít z toho nějaký dobrý pocit. Na rozdíl od Fiesty, kterou jsme opravdu na začátku třeba rok piplali a furt jsme nechápali, uh, proč to chvilku zatáčí, chvilku nezatáčí, proč chvilku se tomu kouří odklo při brzdách. Uh, strašně nastavení diferánku jsme museli udělat, změnit tlumiče a podobně, aby jsem já z toho měl pocit, z toho, že jedu aspoň nějakým způsobem trošku bezpečně a není to uh, to, že mám ve třetí zatáčce prostě vypadnout, abych věděl proč. Takže do fokuse jsem sednul a věděl jsem, i když s tím nebudeme vyhrávat, tak uh, vostru dělat nebudeme a pojedeme s tím nějakým způsobem jako bezpečně a zajímavě. No já na druhou stranu moc nevěřím zrovna tobě, že ty by si šel do něčeho, s tím by si aspoň trošku nebyl jistý, nebo aspoň nepředpokládal, že by si mohl hrát. No. A víš, co mě ještě, ještě, víc zajímalo, jak, jak, to bylo s Honzou dohnalem. Já vím, že Honza to má Vždycky, když jsem se s ním o tom autě bavil, tak se mu rozsvítily oči. Jak moc si ho musel přemluvat pro to, aby se tohle stalo? Nebo bylo to z jeho strany? Prosím tě, my jsme se spojili po pražském sprintu, protože úplně náhodou jsem to tam zaslek v servisu, když právě se lámala ta doba, jako uh, jestli to bude polo, nebo co to vlastně jako bude. A, a malinko prostě ze všech okolností jsem byl směřovaný pokračování s Fordem. A s se jsem jim prostě dál moc nic nechtělo, se přiznám. No a na pražském sprintu jsem zaslechl tu variantu toho, že bychom mohli jet vlastně s vrcem, aniž jsem do té doby o tom, o tom vlastně jako neuvažoval a napadlo mi Honzovi prostě zavolat. Mm -hmm. A najednou jsme zjistili to, že, že si společně jsme schopni jakoby nějakým způsobem vyhovět a pomoct a, a dopadla takováhle spolupráce. No. Mm -hmm. No, já, jak jsem řekl už předtím, já očekávám, protože když se pán na jeho výsledky z loňských nebo z loňských, nebo z těch sezon, co on odjel, tak bylo spousta RZ nebo závodů, kde on byl schopný jet opravdu rychle a potrápit i toho Honzu. takže věřím tomu, že nechci Honzu nějak podceňovat, ale myslím si, že přece jenom ty seš o stupínek jako lepší pilot a ty zkušenosti a to všechno, co už si zažil, a přece jenom s tím VRCčkem v historii si najel hodně kilometrů, že, že budeš jako hodně vysoko. Tak on už to nějaký pátek je, že jo, co jsme si v VRCčky měli a zase to je, zase to je o kilometrech a uh, ta auto prostě řídit je opravdu jiný než ty, než ty moderní auta. Má to jiný projev a uh, já jsem to přirovnával tohleto k tomu, jako když si jdeš pučit uh, motokáru prostě za do, do pučovny, takže tam, když přijde dneska 15 letá holka, která váží 45 kg, tak mi tam prostě porazí. Když nám pučíš nějakou silnější motokáru, tak by jsem řekl, že můžu se prostě někam zařadit do českého mistráku a můžu tam chvilku jako mezi nimi konkurovat. Že jo? Prostě, takže ty R5 jdou vlastně tu směrem ubírání toho výkonu a Uh, vzhledem k té naší váze s Petrem prostě, která už nikdy nebude menší než je, nebo bude, bude v řádově v kilech tak budeme mít s tou R5 pořád handicap a já prostě jsem se naučil ty auta řídit stylem toho VRCčka nebo toho Mini a, a ta R5 mi prostě jako do ruky úplně nepadla, takže uh, proto říkám, že s takovým autem mám mnohem větší jakoby radost toho když jsme u té váhy, jak moc na tom makáš, jak moc to teď řešíte? Já jsem teď, teď nedávno na video novinky vydali nějaký záznam z Rally Šumava, kde bylo spoustu záběrů a tam bylo vidět, tak uh, myslím, s Myšákem si jel, tak, tak uh, si byl takový sportovaný, jako ahoj, to. A pak najednou byly další záběry, tam už to tak nebylo, tak jak moc to je teď? Ona se moc nehejbe, ta váha je pořád skoro stejná <laughs> celý život, ale, ale, ta, ta vyrýsovanost je podle toho, jak moc se vinu nějaký posilovně nebo té tej přípravě. Ono prostě, když máš takovou váhu a, a, začneš posilovat, tak ty svaly jsou jako těžší nějak než ten tu, takže, takže ono to je pořád jako 0-0. Ale třeba jako před to letošní sezónou jsem se tomu opravdu jako hodně věnoval. našel jsem si vlastně jako mladýho Zbiška, Zbiška Hodaně, jeho táta je taky slavný závodník docela, a to je trenér, přidal se k nám Dan a chodili jsme opravdu pravidelně, třeba čtyřikrát, pětkrát v týdnu, někdy i každý den. A do konce toho března jsem se tomu věnoval hodně. Teď jsem malinko teda polevil, ale už, už zase nabíhá ta doba, kdy, kdy do toho jdu, protože se mi to docela zalíbilo. A to řešíte jako víc posilovnu nebo víc, nějaký běhání? Nebo? Víc posilovnou. posilovnu. Já se přiznám, že s tím krkem moc běhat nemůžu, nemůžu dopadnout na levou nohu, protože mám pořád nějaký lehký problém s tou plotinkou na krku, takže opravdu jakoby v posilovně a nějaký veslice a, a, a rotopet. A co strava? Taky jsem se do toho dal, zjistil jsem, že vlastně čím víc jíš, tím víc hubneš. <laughs> to, jsem, to jsem taky nikdy moc ne, neřešil, spíš, spíš jim míň a, Uh, začal jsem mít dokonce i nějaký tvarohy a, a takový ty… Uh, Niskotučný určitě. No, trošku si do toho na marmelády. <laughs> <laughs> takže opravdu i, i jako tu stravu jsem se do toho dal. No. A jak to máš třeba při závodech? Co jíš při závodech? Tam mám problém, tam při závodech moc jíst nemůžu, ne, nevím, proč nedělám mi to dobře, takže když jako sním banáno banánu sušenku za celý den, tak je to na mě až moc. Hmm. To znám. <laughs> Co vlastně děláš v normálním životě, když nezávodíš? Máme státou rodinnou firmu, vlastně se věnujeme povrchovým úpravám jakoby kovů, že tryskáme, barvíme, půjčujeme lešení. Takže chod rodinné firmy od rána do večera. Já jsem tě potkal jednou v úplně špinavých monterkách někde na benzínové pumpě a vypadal si jako docela spokojeně. Baví tě to? Baví mi to strašně, protože jsem v tom vlastně odmala někdy od 12 let, když já to začal podnikat a vlastně v už v těch 12 letech jsem jezdil v podstatě s velkým jeřábem a s destou a, a s trambusem a podobně a to mi zůstalo do dneška, vlastně všechny stroje, co máme na firmě, umím řídit a, a fakt mi to baví. No. Máš nějaký koníčky mimo práce a závodu? Už na to nezbývá čas. Syna. Syna, dobře, tak když jsme u syna, jak on a závody? Chceš, mm. aby závodil? Nedívím se, nedivím se tátovi, že mi od toho držel co nejdál, dokonce mi to zakazoval, protože uh, ono prostě ten kluk, když tomu má blízko, tak asi se tomu nevyhne. Takže o tří let nebo tři a půl let měl takovou nějakou malou tu čínskou krosku, na který až do Loňského roce jako lítal. Loni v letě už ji totálně zadřel a už jsem řekl, že ji dál. A teď jsme pořídili takovou jako moc hezkou buginku, dokonce si do ní vlezu, já musím mít teda nohu jednu venku, ať už levo nebo pravou, je dvoumístná, uveze 180 kg, tak na té teďko lítá a tam je vidět krásný, že každý ten kilometr, co ujede, ho opravdu zrychluje a už ho musím krotit, no, ale jako, jestli by jsem chtěl, aby začal závod na nějakých motokárách nebo vyloženě závody, to zatím asi ještě ne. No zatím, ale jako máš tu. chtěl by si jako trošku tlákat to? <hým> Opravdu nevím, já jsem, já jsem k tomu nebyl nikdy k těm závodům vedený, ale uh, měl jsem tu možnost si vlastně všecko vyzkoušet. Měl jsem otáty taky krosku v, ve druhé nebo v první třídě, už jsem měl řídit 105, ků, s kterou, s kterou on jezdil, když jsem ji chtěl zbavit, tak mi nastartoval a jezdil jsem si kolem, kolem baráku nebo polouce. A podobným stylem to ukazuji Kájovi, uh, jestli ho to bude bavit a jestli ho bude chtít, tak musí jít svou cestou. Hmm. My jsme u těch tvých začátků, jak, jak ty jsi se k tomu dostal, když ještě k tomu dáta neved? Uh, ved mi k tomu, že jsem měl tu Krosku, měl jsem pioníra, potom 125, 157 Krosku a protože jsme byli na konci Plzně, byl tam bývalý tankodrom, ostrá Hurka, tak, tak s Petrovou bráchou a s Petrem a s takovou partou jsme tam v podstatě každý víkend blbli na těch motorkách, večer jsme si je opravovali, aby druhý den jsme zase mohli zničit a tak to postupně přešlo v auta. Nejdřív to byla tisícovka. A taky po takovýchhle polních cestách jsme vlastně na to přicházeli. No a když já to viděl, že to už je to neudržitelné, tak jsme přišli na to, že v rallycrossu se jede Škoda Mobil 1 Cup, to byl vypsaný pohár pro, pro Škodovky, kde bylo asi 15 identických felicí. Jelo se o, o zajímavé ceny, o celkový vítězství. A, takže to mi jakoby povolil, že můžu jet. Takže tím to začalo, jenomže jsem prostě mi to tálo k tomu relí, takže v půlce roku jsme to dali auto, když já ta voděl na dovolenou, předělali s Petrem na reliový, <laughs> s, s, tím, že pojedeme pačov. A když přijel, tak chvilku koukal, jako co se na tom autě stalo. <laughs> si myslím, že jsem ho někdy vyvalil přes že jsme ho stačili opravit, pak zjistil, že jsou tam nadaný světla a, a, a okna a druhá sedačka a podobně, takže to zatrh. Ale když viděl teda, jaký jsme udělali kus práce a že jsme se do toho dali, tak e tak mi povolil jet vlastně ten pačil s tisícovkou s veteránem, kterou on měl 10 let doma postavenou, na konci své kariéry s ní udělal dvakrát titul mistra Evropy a, a měli jsme ji jako skvozomaskovanou, doma skovanou, takže mi ji půjčil na ten pačil, potom nás je na Blovice. Ještě k tomu Rallycrossu, myslím, že to byl jako ideální začátek? Já, když se na to dívám zpětně a ve svých letech, tak jsem ten začátek nemohl mít lepší, protože tam jsem se opravdu to auto naučil řídit, Uh, mít kolem sebe nějakou konkurenci vlastně, když jsem to přehnal tak jsem vyjel někde do kačírku v sedlčanech jsem to opřel o osvodidla, spravili to dvě rány palicí a se dál ale hlavně jsem měl tu možnost jet vlastně v tom chumlu těch aut a vidět uh, nějakou ideální stopu, vidět, když nadjedu zatáčku víc ze široka, že mám potom lepší výjezd než ten přede mnou a předjedu ho když zabrzím o kousek dál <hým> co to vlastně dělá a a najít hlavně nějakou hranici toho, kdy to auto vlastně sídání stopy vypadne, aniž by jsem se zastavil o strom nebo o pangate nebo o nějaký mostek a šel přes uh -huh. A měl jsi tam nějaký velký úspěchy? Tak. Nevím, jestli velký, vlastně za tři sezony, co jsem to jel, v tom poháru těch 15 felicí, tak jsem byl dvakrát celkově druhý, jednou jsem vyhrál. Tak to jsou velké úspěchy, ne? Byli. <laughs> Láká tě třeba teď ten nový relíkost, když vidíš ty superkáry, jaký, jak do jsou ta... ale už je to zase vlastně Takový je taková soutěž mezi továrnama, nebo je to o strašných penězích a je to uzavřený kruh uh, týmů, který do toho hrnou prostě strašný miliony, aby si konkurovali. Dřív ten Daycross byl taky trošku otevřenější, hmm. byly ty auta prostě po domácku dělaný s velkýma koněma, uh, minimálně úprav prostě na podvozkách, byly to auta prostě sáb ze Subaru motorem, co si pamatuju, a, a podobně, prostě spíš se hrál na ten výkon a na to odstartování. Hmm. Dneska už si každý hraje s podvozkem, s gumama, prostě máš ten omezený počet pneumatik, vlastně je tam joker, kdy, kdy tě musí navigovat někdo ze zhora, kdy tam má zajec, aby si to, už to prostě taky ztratilo to, to kouzlo takového toho brutálního závodění, když ono to vypadá pro normální lidi hrozně brutálně, ale je to strašně profesionální. Hmm. Takže. Ano, rákalo by mi to své se v takovéhle autě, ale je to jako v podstatě závodní mistrovství světa v továrním týmu v rally. Jo, jo. Ne, ono úplně stejně, jako to přišlo do rally, to, to, to profesionální, tak, tak úplně stejně se to stalo i s tím rallycrossem, jaká to měl nějakou prodlevu, uh, ale, ale když to člověk vidí, tak ta úroveň to je úplně neskutečná. Uh, nevím, jestli jak ty to hodnotíš, ale během třeba dvou, tří let by ta nejvyšší kategorie měla být nejří společně s elektrickými autama hmm. a pak jenom elektrické auta. Co se si o tom myslíš? Úplně ideální stav, ne? <laughs> <laughs> Vždycky jsme to, ty závody chtěli dělat kvůli tomu, že jsme smrdili benzínem a hmm. teď budeme dostávat šleji od elektriky. <laughs> <laughs> Řídil jsi někdy takový nějaký výkonný auto? Ne. Svesen se v elektrickém autě jsem se sves, ale v žádným závodním a jako, nevím, dopady prostě na ekologii a podobně. Můžu, umím si představit, že s nějakým elektrickým autem, kdybych bydlel v Praze, tak možná je ideální někde popojec prostě 10 kilometrů na nákup a zpátky, ale jako neumím si představit mít elektrický auto a cestovat s ním někam by daleko, nebo už vůbec ne s ním závodit. Dobře, pojďme teda zpátky k benzínu, tak, tak byla tisícovka první závody pače jak tam dopadlo? Nedopadlo to vůbec blbě, samozřejmě to bylo taková ta uh, mladiská prostě rozdováděnost a tím, že už jsme trénovali s favoritem, tak ten favorit byl vlastně malinko lepší než ta tisícovka, měl lepší kole na třináckách a měl kotoučové brzdy. To tisícovka neměla, ale díky tomu vlastně jsme se vůbec dostali do toho vrcholního sportu, kdy jako dneska si pamatuju rychlostku boubín boubín, já už jsem to vyprávěl několikrát, a se vlastně jela do hrozního kopce na ten boubín a potom zase z kopce dolů takovýma rychlýma protahovákama, končilo to ve vesnici, taková odbočka doprava a byla tam unikovka rovně. A protože uh, už jsem měl něco najezdíno s nákladňákem a s kamionem a a s, s, s velkýma autama, tak jsem věděl, že když s takovým autem jedeš dlouho, dlouho z kopce, tak vlastně musíš mít zarazený nízký kvalt a vlastně brzdit motor, aby si neuvařil ty brzdy. A to přesně jsem si říkal už v tréninku eh, s tím favoritem. Říkal, no tady, když pojedu 5 kilometrů z kopce, prostě z tisícovku, tak dole z těch bubnových brzd nemůže být prostě nic. Tak kdyby náhodou v té vesnici jsem to nemohl zastavit, tak pojedu tou únikovkou rovně a tam to někde dobrzdíme. No a přilítli jsme do té vesnice, samozřejmě jsem šlápnul na brzdu, jsem cítil, že to nic moc nedělá, jenomže že unikovka byla plná lidí, tím, že jsme byli na konci startovního pole a za náma hned ta vložka startovala znova a, a je Láďa Křeček a Pavel Sibera a Milan Dolák a všechny ty vězdy, tak, tak i na naší průjezdy tam bylo docela dost lidí. Unikovka byla plná lidí, takže mi nezbylo nic jiného, než vlastně do té odbočky to poslat v hrozném stylu, takže 50-metrový smyk. Jak to do dneška vyšlo, nechápu. Vím, že takhle zadek to mělo chvilku v nějaké autobusové zastávce, zaprášilo se, jeli jsme po rovině, pak už jsem ani nepřidával plyn, jsme se s Petrem tak jako smáli, jsme neviděli, jestli se smát nebo prečet, protože ani jeden jsme nechápali, jak, jak to mohlo být. Skončilo relí, byli jsme asi pátý ve třídě tenkrát a druhý den u nás zvonil David Graubner, který v té době vlastně jako sponzoroval Vencu a Razima a Láďu Výšku. No a začal tu přemlouvat, že nás viděl v tom boubíně a že se mu ten průjezd strašně líbil a že by nám postavil to Subaru a chtěl <laughs> by, aby jsme závodili. No. Takže, takže takhle vlastně díky takovému průjezdu se to povedlo. Se to povedlo. Jo, to je hezký. My jsme u těch tvých začátků, co bys ty poradil začínajícím lidem, závodníkům, který za prvý ty, který vůbec nevědí, co mají dělat, a za druhý ty, který už závodí? já si myslím, že se kolem toho chvilku, chvilku musí točit. Prostě jako, uh, dneska je výhoda taková, že spoustu lidí má peníze a, a může přijít zaplatit si auto a, a jest, ale pokud o tom sportu nic neví, tak, tak nemůžou nic dokázat a budou za to tvrdě platit, ať už, ať už bouračkama prostě, nebo nějakým pronájmem aut. Takže já si myslím, že by se kolem toho chvilku měli točit kolem nějakého týmu, ať už tam dělat mechanika nebo nějakou, Přidrž tašku, prostě mít okna, aby vlastně zjistili, co to obnáší, co k tomu potřebují, kolik je to starostí, počínaje prostě tréninkovým autem a oblečením a, a, a vším a vyřízení licencí a podobně a jak to vlastně funguje. Takže prostě nějaký rok, dva zažít nějaký to dění kolem toho týmu a, a, a začít třeba prostě tím relíkrosem, aby se naučili ovládat to auto, věděli, když, když je smyk, prostě co to udělá. A a pak postupně nějaký rally sprinty, nebo máme tady docela pěkný amatérský závody, si myslím, který fungují a nemusíš tam mít úplně totálně upravený auto, prostě nějaký základní bezpečnostní prvky. A i to stačí na vyblbnutí, že potom na té normální silnici nemusíš si hrát na frajera a lítat jako blázen, protože si vyježděný z těch závodů a na uzavřený trati si tam vyzkoušíš, co umíš a jaký jsou tvoje limity a takovým nějakým postupným zrychlováním se dostat třeba do toho vrcholního sportu. A pro jezdce, kteří třeba už, já nevím, rok, dva závodějí a, a nevědí, jak se dal posunout? <laughs> Makat a trénovat, já hmm. to úplně nevím, jako lidi, co už, co už ví, tak mají nějaký rozhled, jak to jde, Nej, by měli vyhrát nějakou svoji třídu, nebo, nebo být dobrý ve své třídě, najít si nějakou nižší kategorii a tam se vyjezdit prostě se slabšíma autama a postupně zrychlovat a jít do větších a do větších a do větších. To je podle mě cesta. Hmm. No, No, vidím to asi úplně stejně, ale když, když máš ty, ty cíle třeba až do, do, mistrovství světa, však to je u těch mladých kluků, myslíš, že je lepší jako využít nějaký, maximálně jako využít ty české podmínky a pak jít dál, nebo jít rovnou dál, nebo co, co bys jim poradil? To neumím úplně přesně říct. Jako, pokud bys si chtěl jít do mistrovství světa a byl hodně mladý, tak musíš mít strašné peníze nebo za sebou nějakého velkého sponzora, který prostě na tebe vsadí a dá tě takové podmínky, že budeš moct prostě začít s větším autem, Uh, určitě to nebude levný, určitě ty auta nebudeš vozit do cíle celý, uh, pokud budeš něčeho takového dosáhnout. Takže jestli nezačneš jako mladý péra prostě opravdu mladý a tam je někde po finských lesích si můžeš jezdit s čím, s čím chceš a naučí se to řídit, tak jako já třeba nebo ty na tom rallycrossu, tak uh, jiný možnosti asi nejsou, než, než to jako by tvrdě zaplatit. Ale uh, zatím jsem takový jako český, českou cestu nikde neviděl. Hmm. A je tady nějaký mladý kluk, posádka, který ho pozoruješ a vidíš, že, že, má šanci něco dokázat? Ale tak jako po dlouhé době si myslím, že tady máme Erika Cajze nebo, nebo Peťu Semeráda, jsou oba dva na začátku, jsou, jsou dost rychlí, jsou dost mladí, jsou oba dva inteligentní a teď už jenom na nich, jak využijou ty podmínky, který kdo má a kam až se posunou. Ale myslím si, že po dlouhé době tady máme takovýhle dva talenty, který by na něco mohli dosáhnout. A jsi třeba s ním má v nějakém kontaktu nebo řešíte společně něco? Zatím ne. Ne. Dobře. E, ještě by mě zajímalo, dřív jsi říkal, že občas chodíš na ryby. Chodíš ještě? A nebyl jsem asi tři roky a předtím vždycky tak jednou, dvakrát, dvakrát do roka. Někdy večer si sednu u řece, ale opravdu večer na dvě, na tři hodiny, takže to je takový moje rybaření. A teď už vůbec, ne? Teď jsem na to neměl vůbec čas. Není to škoda? <laughs> je, je to velká škoda, ale nějaký povinnosti prostě ve firmě a, a kluk jak roste, tak se zase musím věnovat něčemu jinému, než, než svýmu volnému času. Tak ale syna by se taky měl naučit být rybář, ne? tak na to ještě malé, ještě prud neudrží. <laughs> no, dobře. Ale teď mi řekni třeba ty, jako, co tě napadlo udělat takovýhle pořád, jako nebo ty už chceš do důchodu jako toho radiového a dělat moderátora, nebo? Já určitě do důchodu jít nechci, to v plánu nemám, Myslím, že to jsou jiní na to. <laughs> ale chtěl jsem realitní přiblížit, nebo víceméně motorspo, přiblížit víc lidem, takovým běžným, kterým se o to za stolik nezajímají a zase dál rozšířit uh, tu skupinu pře přece jenom toho, jak je dneska všude všeho moc. A máme vlastně rozdělený, tady jsou fotbalisti, tady jsou závodníci, ale proč i třeba těm fotbalistům, nebo jiným sportovcům, nebo lidem, kteří sedí u počítače nebo cestou v autě tak si najednou můžou poslechnout o tom, co jsou to závěry, nějaký zajímavý příběhy těch lidí a jelikož to budeme vysílat nebo vysíláme jak, jak na YouTube, tak na různých podcastových aplikacích, to znamená, že si připojíš, já nevím, telefon k autu a jedeš do Brna a posloucháš po cestě rozhovor místo rádia, takže mně se to docela líbí a to, to že to déjou, někdo nedělá. telefon místo rádia, jo. To je, no. to neznáš. Ne. Já ti to ukážu, až a to začne. Já jsem si to zeptal na začátku, když jsme začali, protože jako spousta mých vrstevníků se právě ptalo na to, co to je ten podcast, že? Tak jestli bys to mohl pro, takovou pro generaci jako já vysvětlit. Víceméně je to rozhovor, který není tak o obraze, ale je o tom, o tom mluveném slovu a akorát to má zajímavý název, a jinak se to, je to samozřejmě český rozhovor. My jsme s tou udělali racecast, tak jakože závodní rozhovor, když to když to přežijeme. Ještě máš nějaký dotaz na mě? Ne, ne, to stačí. <laughs> Dobře. E, celou, celou kariéru, nebo všechny závody, co já jsem, co tě pozoruju, tak si jel s Petrem, byly tam nějaký malinký, já nevím, presky release sprint, si jel s panem Topolánkem, ale byl tam nějaký jako reálný závod, který si jel s někým jiným? Byl první e, s Frantou Šimkem, vlastně státovo dlouholetým spolescem, kdy právě první můj velký závod ze Subaru Impreza v roce 98 Rally Šumova, tak abych vůbec věděl, jak ten zkušený spolezec v tom autě funguje, co vlastně dělá, co je schopný zabezpečit, tak abych to zažil, tak vlastně jsme se domluvili, že se mnou pojede Franta Šimek, který mě do toho úplně nejvíc zasvětil a hned na dalších závodech, který si myslím, že byly Blovice, už jel zase Petr, protože ty první tři závody jsme jeli s tisícovkou s Petrem, ale samozřejmě prostě on nevěděl, jak to, jak, jak to má říkat nebo jak to funguje. Já to v, taky nevěděl, nikdy jsem neslyšel spoluhezce prostě správného, zkušeného, takže ty první závody se mnou odjel Franta Šimek a pak už jsme jenom s Petrem. Mm -hmm. Lezete si někdy na nervy? Já, ale to bych musel opravdu vzpomínat za těch 22, 24 let, co, co jedeme uh, jako málo kdy, prostě oba dva víme, jaký jsou naše v tom autě povinnosti, jak jeden druhýmu vyhovět, protože jsme spolu vyrůstali, tak prostě víme, jaký jsou limity jedno a čím naštvat toho druhého, takže se prostě neštveme a, a, myslím si, že ne, prostě no. Jako sprdneme se navzájem, prostě, ale to ten druhý si je vědem toho, že udělal něco úplně v blbě a jinak si vyhovíme. Dovej si představit, že by se s někým jako umím si to představit, že by to byl zase nějaký srandamač, ale opravdu pokud by se měl jet o ty první místa v českém velkém mistráku, tak by jsem to bez Petra neuměl. Jsem tak strašně zvyklý na jeho chování, na jeho prostě intonaci, prostě všecko. Já vím, když se zhluboka nadechne, tak vím, co prostě řekne. Hmm. To je podle zvuku a vlastně uh, někdy prostě kolem roku 2000, 2001, když už jsme třeba 3-4 roky závodili, tak jsem vlastně přišel na to, jak má správně fungovat ten rozpis a když ten rozpis funguje správně a ten spolu to správně čte, tak já vlastně toho spolu vůbec nevnímám. On mě prostě točí rukama já čekám na tu informaci, nebo ani nečekám na tu informaci. Prostě on, on, tu informaci řekne a já točím rukama a brzdím podle toho, co on říká. Takže jsem v nějakém takovém jako mírném tranzu a, a, řídí mi ten spolujezdec. Prostě nemusím přemýšlet nad tím, co v tom rozpise je, jestli se přizpůsobují nějaký zatajce nebo ne. Prostě to všechno musí sedět spolujezdec, rozpis, jezdec dohromady a to je ta souhra největší. Jak vý, velký vývoj to byl, nebo jak velká změna toho rozpisu je za tu dobu? Vlastně na začátku mi ten systém vysvětlil záta, prostě o čem to je, jak mám mít popsané zatáčky uh, a jak je mám vlastně vnímat. Ale to, že jsem se to naučil vnímat, že jsem tomu naučil vlastně vl opravdu jako se věřit, že, že, mi přečte prostě pravá tři, do který nevidím, jsou tam stromy a já jedu naplno prostě ve 150, tak to trvalo prostě nějaký ty tři, čtyři roky, že jsem prostě věděl, že si to takhle napíšu, Petr to takhle přečte a já to můžu projet a ta zatáčka tam bude taková, jako mám napsanou, prostě je krátká, dlouhá, utahuje kopne, je tam písek, a to opravdu jakoby trvalo. Od té doby ten rozpis nějakým způsobem buď zjednodušujeme, aby to Petr stačil přečíst, aby já jsem to stačil vnímat, uh, anebo naopak ho zdokonalujeme nějakýma drobnostma, aby jsem ještě věděl o ty zatáčce víc, víc jí mít rozpitvanou a podobně. Takže je to pořád nějaký vývoj do dneška, ale nebo ten základ, že prostě když mi zbudíš v půlnoci a řekneš pravá šest, tak ti řeknu, jaký projedu. Mm -hmm někdo vyprávěl, že si někde měl nějakou přednášku nebo nějaké školení nebo něco v tom duchu, že jsi tam pustil onboard, otočil se a ukazoval s lidem nějaký se kval, to tak je? Ano. A co to bylo za akci, nebo kde to bylo? Prosím tě, když probíhalo školení, nevím, jestli to ještě je, nějaký tři, 4 roky zpátky, závodníci, který vlastně jezdili do té doby s dvoukolkou, tak musí prodělat u Miloše Regnera ve Zlíně nějaké školení na to, že jsou schopni prostě tu čtyřkolku řídit. byla to nějaká ta asi rejí škola se to jmenovalo, nebo nevím, ty možná budeš vidět od Petra víc. A přivezli si tam svoje čtyřkolky, tam se měli předvec, jak jsou schopni vlastně camp, ne? Camp, jak, jak touto jsou schopni ovládat. A já jim tam dával nějakou přednášku o tom právě, jak se k tomu autu chovat, na co si dávat pozor a podobně. A vysvětloval jsem jim tam i systém toho rozpisu, kdy vlastně jakoby, když zavřu oči a pustíš, pustíš mi můj rozpis na videu, tak ti budu říkat za očima, jaký tam mám zařazený kvad v jakýkoliv zatáčce. Hmm. myslíš, že to má každý? Nevím. <laughs> každý rychle asi jo. <laughs> <laughs> no, tak ano, jsou asi víc druhů rozpisů, samozřejmě, že jo. Někdo to má asi na nějaký úhel, někdo to má, na to, tak tam pojede rychle. Tak. A dneska hodně moderní, co tak sleduji, i ve světě, a myslím si, že u nás mezi těma hodně mladými, že se to fakt jako drtějí na že se dívají na onboardy. Myslíš si, že je to dobře, že děláš to taky? Ale prosím tě, nedělám, jako zkoušel jsem to, je to možná dobrý, že že víš, kde se na té rychlostní zkuce pohybuješ, jestli je to nějaký technický místo, prostě, že to je, že to je dva kilometry na dvojku, na trojku a, a nepřijde tam žádný vracák, nebo naopak je to ještě rychlejší a nemusíš se zabývat tím, že najednou zazdačku na tebe vy, vybavne vracák a musíš totálně brzdit třeba ze, ze 180 prostě do nuly. Tak možná, že kvůli tomu jo, ale prostě ten samotný trénink to nenahradí a i když se na tu obrazovku koukám, tak jsem vlastně jako v jiném v světě, než potom v tom autě. Takže moc mi to jakoby nedá. Uh, natáčíme si vlastně trénink jakoby na video, ale jenom z toho důvodu, když jsou třeba dva průjezdy, nemáme máme povolení dva průjezdy tréninku, tak jenom z toho důvodu, když vlastně uh, jedeš potom po úzké cestě, před tebou jede jedno auto 100 metrů, za tebou jedou další dvě auta 100 metrů, jedete všichni 50 a a najednou Petrovi řeknu, prostě s tí pravý tři mi udějí pravou čtyři, oni začne a mezi tím minul další dvě zatáčky, tak spíš, aby jsme si to potom zkontrolovali, že nám tam nějaká zatáčka nechybí, nebo to nenapsal blbě, protože nemáme další možnost v opravy. Ale to, aby jsem se to drtilo prostě na spamět, nebo vůbec jsem to koukal, mi nedává nic, naopak mi to nějakým způsobem jako omezuje. Ten, ten reálný trénink je úplně jiný. Jak velký problém pro tebe byl s příchodem různých gps do tréninku a tak dále? Přece jenom ten provoz začal být daleko větší, ta naše kontrola začala být taky daleko větší, ty, ty, celou dobu trénuješ s nějakýma výkony, a Mitsubishi a tak dále. A více dneska už se to moc využít nedá. Byl to problém? Řekl si na to? Myslím si, že jsem to měl jednodušší v tom, než právě nějaký nastupující jezdci, protože uh, už jsem ten rozpis v té době měl hodně vypiplaný, už jsem ty zatáčky uměl jinak odhadovat. Dřív, když jsem začínal, tak jsme opravdu jezdili při těch tréninkách jakoby rychle a to, to všichni, prostě včetně špičky, měli jsme docela výkonné auta, ať už to byly Escorty, Subaru, a Mitsubishi a jezdili jsme relativně rychle a nepamatuju si, že by při tréninku někdo udělal nějakou, nějakou havárku nebo nějaký zásadní problém. Taky byl teda menší provoz, ale díky tomu, i, i díky tomu jsem se naučil vlastně jakoby líp ten rozpis, uh, líp ty zatáčky jako poznávat a, a znát. Takže když přišel nástup GPSky, tak ne, že by jsem to dnes nějak uh, úplně jako s otevřenou náručí, ale neměl jsem s tím takový problém prostě ve odhadování těch zatáček. Proč jsi nikdy nějak extra nehrnul ven závodě? Nebyl to ten cíl? Nebo? Nebyl. Já jsem, možná prostě to byla malá nějaká cíle moje, ale vždycky jsme, nebo na začátku jsme se státu domluvili, že prvotní bude prostě práce ve firmě a, a bude prostě nějaký způsobem koníček, i když se to potom rozvinulo v takový dost, dost profesionální <laughs> koníček. Ale <hým> řekl bych, že jsem se na to nahlížel vždycky nějak jako s nohama na zemi. Věděl jsem, že pokud by se měl ve světě něco dosáhnout, tak bych potřeboval vodit prostě minimálně třeba dvě sezóny, možná tři, abych řekl, že tam pojedu o nějaké lepší místo prostě v první desítce nebo, nebo něco takového, aby to nebylo jenom prostě větí za drahý peníze zaplacený závod a, a svezení se, protože ať už chceš nebo nechceš, uh, myslím si, že to ví každý jezdec, pokud teď, teď sedneme do auta a pojedeme na mistrovství světa na, do Německa, kde se říká, že je to nejblíž našemu mistráku, tak stejně pokud ty rychlosti aspoň jednou nezažiješ v nezažiješ tam počasí, nezažiješ tam, který pneumatiky dát na, na, na tu a na tu rychlostku, kde to žere pneumatiky víc, kde, kde mín potřebuješ tvrdší, potřebuješ měkčí, aby si mě nějakou adhezi, tak pokud tohle to nezažiješ, tak tam nemůžeš tím něco, který tam projeli už pět, pět, sezon nebo desetkrát prostě konkurovat. Nemůžeš, můžeš být nejlepší na světě, ale nemůžeš konkurovat. Nebo by tě to prostě někdo musel uh, nastavit na to auto a říct prostě tady dáš takovýhle pneumatiky a pojedeš takovýhle stylem a tamhle do té odbočky musíš brzdit od 20 metrů dřív, protože tam zrovna klouže asfalt a, a, nejde to. Takže by si ten dojčan musel jít třeba dvakrát po sobě, aby si řekl, že na třetí, třetí rok tam pojedeš pro nějaký výsledek, že jo? A to, to, jsou prostě takové peníze, které jsem nikdy jako nebyl schopný nějakým způsobem dát dohromady a, a jako utráce za takovéhle závody bylo vždycky lepší, jako je celý ten český mistrák a tady se poprat o, o český tituly, než, než vyhodit peníze z nějaký jednorázový start někde ve světě. A nemrzí ti to, když se podíváš na to, že jsi tady schopný bovat s Nzou Kopeckým, který vlastně, když jede s herpětků, tak víceméně špička v tom světě? a ty jsi tak schopný s ním bojovat, občas ho parazit? Ale je to zase o tom, to, co přesně říkáš. Jako Honza ve světě si myslím, že bojuje prostě o první příčky kvůli tomu, že je v továrně. Prostě tohle, co jsem teď vyjmenoval, tak ta továrna se o všechno postará a je tam jiný přístup, potvrdí to i Honza a je to jiný, než to máme tady my všichni. Pokud by jsem byl samozřejmě v továrním týmu, tak by jsem k tomu přistoupil úplně jinak a určitě se jinak snažil. To se mi nepodařilo, nikdy jsem v továrním týmu nebyl, bylo by to vždycky na soukromé úrovni a nikdy by jsem v tom světě nemohl jet tak rychle jako tady. No a nemáš to třeba ještě někde jako nějaký takový malý sen, že bys třeba na ten dojíždán vyrazil nebo něco v tom duchu? Opravdu ne. Prostě já, aby jsem si to užil, tak, tak, bych tam musel jet tak, aby jsem mohl jet rychle a to by znamenalo prostě to, co jsem řekl. Dvakrát až dvakrát to projet prostě jakoby v nějakém rámci tréninku nebo poznávání třetí rok říct, že tam jdeme pro nějaký výsledek. Máš nějaký rallyový motorsportový sen, který jsi dnes neskusil? Mm. Tak já jsem to říkal na začátku. On ten sen je obrovský, prostě ještě tady jako se udržet co nejdu v té špice. Ono to je, ono to je prostě cítit, jako že, že, tě přibývá trošku toho, toho rozumu a, <laughs> a, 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 už se trošku musíš rozmýšlet o tom, jestli tu zatáčku prostě pojedeš 180 nebo 183. Uh, a projedeš jí a anebo ji neprojedeš. Prostě jako. já jsem vždycky vyznával takový ten styl a, a, a opravdu si myslím, že to jsem přebral hlavně od táty, že je určitě být v cíli druhý nebo třetí, než je z půl závodu prostě první a, a pak to někde rozbít. Jo. Takže uh, musíš to mít nejdřív radost, musím to auto ovládat, uh, cítit ho pod sebou, vědět, vědět co dělá, Uh, nějakým způsobem si s ním hrát i v těch rychlých zatáčkách a pak z toho máš radost a jedeš na nějaké hranici svých možností, to, že jsou rychlejší jezdci, můžou být, prostě dálež na tom, kdo to, to dá, kolik rizika, jaký má, jaký má, cíle, jaký má ambice, prostě, ale mně se vždycky vyplatilo jet to, co, to, co umím a ty auta moc nerozbíjet a být v cíli a, a, bylo to nejefektivnější. Já si pamatuju, že jsi, jestli se nemýlem, měl nějaký okruhy. Je to jo, jo, jo. Taky jsem měl období okruhů. Uh, bylo to z Lamborghini a úplně mi to taky nechytlo. Tam se to zase pohybuje v takových rychlostech. Byla to prostě možnost vody asi tři nebo čtyři závody s Lambem, bylo to, bylo to v Monze a na Port Ricard a dvakrát tam a dvakrát tam si myslím a prostě ty okruhy jsou jiné, je to úplně jiná disciplína. Je to, je to takový, prostě hrají si s tím autem zase na milimetry ve 300 km rychlosti nebo prostě ve 260 a jedou tam všichni stejně a ty rychlosti přes těch 200 už mi nedělají dobře. Prostě jsme, jsem zvyklý jet třeba po lese 180 a nevadí mi to, protože to auto řídím, vyvoním všechno a najednou se to začne zrychlovat přes 200 a vlastně nevím co, jako ve, 200, ve 220, ve 240 jsem nikdy s mi v autě nedostal, a vůbec nevím, jak by se to v tom řešilo. Že jo? Prostě tam přijela holka, která, která který byl 19, let do lamba a pobížděla mi 260, 260 v Monze venkem prostě ve špinavé stopě a ještě si klepala na čelo a já těch 245 a, a, a teď jsem říkal, no teď, když mi to cvakne prostě tady, tak akorát začnu brzdit a, a koukal jsem se, kam až to doletí. Zase je to o nějakých kilometrech, ale uh, prostě tu na ty velké rychlosti už ty nemám rád. A to bylo GT3 nebo nějaký kapový závodní? To bylo kapový, to byl... A to byla čtyřkolka? Nebo... Byla to čtyřkolka. Ano. A to nějak hrozně nezatáčelo, si pamatuju. Ne? Tohle můžete... to fungovalo docela by dobře, no, akorát prostě to bylo strašně rychle. Hmm. A nebyla tam nějaká havárie? Mm, taková, ani bych se k tomu asi nevyjadřoval. Toho, lehký, to. Toho... škrtnutí tam. Lehký škrtnutí, než... to není úplně lehký škrtnutí, ne? No, byla to větší rána, no. byla, to, byla to větší <laughs> rána při startu, taková dost nešťastná, ale Uh, musím zaklepat, že žádný A to bylo po nebyli. startu, jo? To bylo při startu na Naroštu. Na roštu. Dobře. <laughs> Nechci se k tomu evidentně vyjadřovat. Hmm. Když jsme u těch nehod, co považuješ za nejhorší nehodu, takovou, kterou bys radši jako asi nezažil? <clears throat> Prosím tě, jako naštěstí to vždycky odnesli jenom plechy a nikdy nebyla zásadní. Prostě to, že jako, kdo závodí, tak vždycky musí na tom autě něco zničit nebo zničíš. Někdy to je odřený, odřený někdy je to uražený kolo, což jako prostě, když to možná říkám normálním lidem, tak uražený kolo na tom závodním autě nebereme jako havárku. Že jo? Prostě dřív jsme ještě mohli o tři kolek dojet sklidně do servisu, což se mi třeba povedlo v roce 2002 na, na Krumlově, kdy, kdy, jsme absolvovali asi 80 km přejezdu opravdu bez. A vysel Petr z okna, tak jak se Nevysel, nevisel, prostě nebylo tam levý přední kolo, to po zemi a vlastně jsme ten Krumov ještě dokázali vyhrát asi o 20 vteřin před tím a, a, normálně to dojelo, protože ty čtyřkolky prostě tohle to umí. A, a, pak nám zakázali, že jo, jezdí po těch cestách, když je to takhle poškozený, což je logický. Takže někdy odstupujeme na uražený kolo, někdy ho po, po rychlostní zkoušce opravíme. To se mi povedlo třeba loni na Barunce, když jsem tam škrtl nějaký obrubník, sice se mu neurazil, ale hodně se mu ho vyhnul. A vlastně jsme taky s Petrem se svými to, to opravili mezi rychlostkama. Uh, asi za 10 minut, prostě, co, což bylo taky super, ale když ještě ty, ty havárky, tak nejvíc mi mrzí v roce 2004 před rally příbram, kdy jsme se s Honzou Kopeckým vlastně tahali o, o titul uh, na tu příbram, tak jsme si půjčili nejnovějšího Focuse sem sportu uh, kdy ho přivezli, ten test byl na, na strašně mokru, auto fungovalo skvěle, ale bylo lehce nedotáčivý. A Teď jsem potřeboval tu nedotáčivost vyladit, měl jsem k tomu hrozně málo kilometrů a ten anglický inženýr mi tedy dovolil jakoby ještě jednu jízdu do kopce z kopce se svým technikem, tenkrát s Ivanem Matouskem. S tím teda, si si uděláme, co, co chceme my, ale on že do toho zasahovat prostě nebude, že to je nastavené auto pod úvalově z Deutschlandu nebo něco takového a on že do toho zasahovat nechce. A tím, že jsem to tomu Ivanovi chtěl ukázat strašně rychle, prostě tu nedotáčivost, co to dělá tak jsem přehnal nájezd do ty zatáčky, vypadli jsme ven. Jenomže mohl jsem s tím jakoby víc bojovat a asi by to nedopadlo vůbec, vůbec blbě, možná prostě by jsem vohnul ráfek nebo něco, ale tím, že mi přišlo bezpečnější, prostě to dá do takové unikovky, a do takového křovíčka, prostě malinko, uh. 300 metrů metru vysokého, nic zásadního, že ho projedeme, zatím bude louka, ale ona tam zatím nebyla louka, byl tam docela jako velký strom, který jsem si nevšiml. A zastavilo se to vlastně jako přes levý přední světlo na, na mojí stranu. Jako byla to docela bomba. Naštěstí se nám nic moc nestalo. Bylo to ve čtvrtek, příběh se startovala v sobotu, Kluci na tom makali vlastně celý ten čtvrtek přes noc, pátek, zpátka na sobotu do rána. Přijímky se udělali sobotu ráno a opravdu jsme si o mohli vyrazit, ale já jsem se ten den vůbec necítil a opravdu jsem měl strach, pořád jsem to měl jako v sobě, že mi to uklouzne stejně jako, jako při tom testu, takže to se nepovedlo a mrzelo mi to strašně, protože ten mistrák byl strašně zajímavý, šlo o to, kdo, kdo vyhraje před kým, byly dva závody dokonce, Příbram a Třebíč, na Třebíči jsme potom zase ušili se svým, svým fokusem, kde jsme tomu Honzovi uh, hodně sekundovali nebo, nebo, stačili. Nakonec teda vyhrál titul von, ale uh, ta příbra mě mrzí, protože se vůbec to toho pučení toho auta z Anglie nepovedlo. To bylo to auto s tím velkým křídlem? To bylo to auto s tím velkým křídlem. Hmm. A co nějaký největší úspěch? Z čeho si vážíš nejvíc? jako toho, kam jsme se dostali, nebo prostě tak, tak jak se držíme v té špice, to, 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 považuji jako za největší úspěch. Je to obrovská práce prostě celého týmu. Počínaje tátou, který se u nás prostě manažersky stará od té doby, co jsme vlastně začali závodit s Petrem prostě dohromady a, a věnujeme se tomu, že máme furt tolik síly jakoby bojovat o ty první místa. To jako považuji za největší úspěch. Ty, ty jednotlivé prostě závody můžu asi vyzvednout dvě vítězství na barunce, protože ta barunka je pro nás to největší, co tady můžeme zažít. Ale i jiné závody prostě po takových jako různých honičkách s Romanem Krestou prostě nebo s tím Honzou. Je toho spousta. Jak spolupráce s tátou? Já vím, že ti jezdí špiona, sám si říkal, že manažersky, co, co všechno pro tebe dělá, jak to probíhá ta spolupráce s Ale my, my, prostě spolu jakoby, žijeme od malička, jak v té firmě, tak, tak při těch závodech, takže zase jako s tím Petrem prostě víme jeden od druhého, co, co, musí jeden druhému udělat, jak, jak, to připravit, takže uh, on se stará manažersky o ten, o ten, tým, o ten, o ten chod se starám víceméně já a, a na závodech nám pomáhá prostě zase zase schodem toho týmu, když my jsme v autě, tak aby všechno kolem fungovalo a, a, stará se nám o rozpis jako špion, protože když třeba trénujeme ve středu, ve čtvrtek, rychlostní zkoušky, můžeme to projet dvakrát nebo třikrát, pak tam máme v neděli, že jo, a byli jsme tam naposled ve středu, tak ty podmínky se tam opravdu jako změní. Pro normální lidi to vysvětlit takže přijedeš do vesnice, kam přijedeš 50 při tréninku, no, mají tam krásný trávníček před barákem, jenomže cesta vede prostě dva metry od, od hradby a my když si to zkrátíme přes ten trávníček, tak získáme úplně jiný úhel zatáčky, takže místo třeba na trojku můžeme jít na plnou čtyřku. Jenomže když ty lidi po tréninku zjistí, že jim jezdíme po trávníku, tak vemu obrovský šutra a dají si na ten trávník, aby jsme tam samozřejmě nejeli. Jo? Ale když máš napsáno v rozpise, že, že to můžeš střihnout přes ten trávník a pak tam přijde s závodákem 140, tak na to nestačí zareagovat, že tam ten šutr je a máš po závodech. Takže ten špion třeba kontroluje i tohle, jestli se ta trať prostě nezměnila podle těch poznámek, co máš zapsaných a pokud se něco takového stane, tak ti tam vlastně jako upozorní na to, že musíš šet po cestě nebo tě změní i ten úhel zatáčky. Právě máme státu hroznou výhodu. To, že vlastně jedu jeho rozpis, to, co mi naučil, takže on ví o těch zatáčkách v podstatě taky by všecko, jak to má vypadat a pokud ta zatáčka není taková, jako jsem si ji napsal, tak tam hledá, proč není, že ona. Mm -hmm. uh... Co se týče toho takzvaného katování, toho ježdění mimo tu silnici, no to ty si myslím si expert a kolikrát je radost za tebou je, protože tam je kolikrát jako Tatra bahna. Ale to já vím, na co hrážíš, ale představ si, že jsem zažil dobu, kdy opravdu uh, nebyly žádný proti, protikaty, uh, vlastně jako byla strašná výhoda se naučit uh, psát si to, kolik ty zatáčky zkrátíš. Jo? A, a když jsem tam potom šel druhým průjezdu, nebo já jsem se to taky učil od těch nejrychlejších, prostě od, od Křečka, od Doláka, od, Trinera, od, od Sibery, kdy jsem za ním jel prostě na Kurmlově a najednou jsem koukal na to, že zatáčku, kterou jsem si napsal právě třeba na trojku, najednou jde jet úplně na plnou čtyřku, protože oni to půlkou to zkrátí, stříhnou to a byla tam metr vysoká tráva a já nechápu, jak si to mohli dovolit tam dát, protože to prostě měli z tréninku napsaný, třeba si to i prošlápli a podobně. Takže to jsem se naučil prostě v těch 90. letech, že jo? nebo na začátku, na začátku s těma, s týma a prostě nebyla jiná cesta, než tohle co to jakoby umět a zároveň si do toho rozpisu už tréninku musel napsat to, že tam bude vytažený bordel, že tam bude buď písek, nebo tam bude bahno, aby si viděl, kolik se ti to auto sklouzne. Musel si přemýšlet nad tím, jestli v tréninku prostě prší a právě bude tam bahno, nebo je sucho a bude tam jenom píseček a bude tam větá stopa a podobně. A najednou mi tam dávají protikaty, <laughs> takže, takže každou tu zatáčku, kterou vlastně jakoby můžu tak strašně chci katnout. Nadržený. No. <laughs> a ono se to ještě hezky sveze, že najednou prostě i ta jízda třeba s tou R5, kdy, kdy ta jede úplně jako sterilně prostě po kolejích a ne nedělá smyky v těch rychlých zatáčkách, tak když tam dáš takový hezký ka, tak za prvný to projdeš rychle, ale za druhý tam je nějaký to svezení po tom, po tom bordílku a, a, musíš tam dát i trošku kontra, jako no. Kolikrát se ti to vymstilo? No, tak jako kdo chodí, provodu ze žbánem, tak se to uchoutrne, že jo? Takže že párkrát, jo, a když na to narážíš, tak na pásce si myslíš, že se to vymstilo k tobě někdy před loni v ty Příbrami. A to byl ten Antika, no? To byl ten antika, který jsme tam dal do té cesty, no. Jsme upozorňovali na to před startem, že jsou tam trošku nebezpeční a ty jsi mi ho tam poslal, ale... Byl tam. Byl tam. <laughs> byl tam. Jo, takže, takže na to se to asi vymstilo tobě, Honzíku. Hmm. Dobře, ale na druhou stranu asi těm pořadatelům se není co divit, ne, protože ničení je... těch silnic a tak dále je asi velký že jo? A, a asi i ten úklid potom. Ale... ale prostě ta doba je taková, že to jde tu tím směrem, uh, začíná se tam dávat prostě protikaty a, a my jsme my se s tím musíme vyrovnat. Prostě jako se mění ty auta, tak se mění tyhle ty podmínky. no. Potěšit třeba k těm soubojům, jak, jak s Honzou Kopeckým, s Romanem Krestou. Těch, těch, bylo jako spoustu a spoustu, bylo to desetinky, vteřinky. Který ty souboje, na který vzpomínáš nejradši? Třeba s těmi Mitsubishi, s těmi VRCčkama? Nebo s... A s VRCčkama mezi náma byly jako dost, dost, velký rozestup. Jako tam nebyly ty souboje tak těsný. Tam většinou jako Roman nasadil nějaký, nějaký, brutální tempo, který buď vydržel nebo nevydržel. A já jsem spíš těžil z toho, že, že ho nevydržel. Jo. <laughs> Ale ale prostě u něj to zase bylo kvůli tomu, že, že měl ty ambice do toho mistrovství světa a chtěl se prostě předvést to, že vyhraje všechny zkoušky. Asi, asi to byl prostě jeho, jeho směr, když to já měl ten směr, to, že určitě jsem chtěl radši dojíždět a, a malinko pošetřit peníze, aby se mohl chytit i ty další závody. Takže mezi těma vrtečkama jako byly tam souboje a nebyly tak těsný. Potom byly nádherný souboje právě z Mitsubishi, kdy opravdu jsme se mydli o, vteřinky nebo i o desetinky. Prostě si pamatuju na Bohemce 30-40 km vložky, kde byly prostě opravdu jako desetiny mezi náma a už jsme na sebe koukali, že jsem mu říkal, tak, tak už jako přidej, prostě, ať už tam je nějaký rozdíl, aby jsme nemuseli jet tak dlouho stejně. A PS na bělou žil, na mi říkal, jako kdybych mohl, tak <laughs> to, to, opravdu byly jako krásný souboje. No a, a taky, prostě Zonzou zase byli víc s tím, s tím miníkem, i když, i když taky s vertečkem si pamatuju, prostě na krumu, že jsme od sebe byli asi dvě vteřiny v cíli, ale s tím miníkem třeba prostě hustopeče a no, potom Bohemka a podobně, prostě jako bylo to hodně. Krumlov, prostě dvakrát po sobě ten krumov, to bylo úplně neskutečný, to, to se nedá ani vyprávět, když v roce 14 vlastně jsme byli celý závod jako od sebe kousíček a bylo poslední lipno, a který strašně začalo pršet, opravdu jako strašně. A teď najednou nevíš to tempo, jako jak máš jet rychle, protože do té doby jedeš, jedeš, tempo v nějakých stálých podmínkách a víš, že prostě uděláš malinkou chybičku, tak na konci dostaneš prostě pět desetin vteřiny a víš o tom. Na další vlhce malinko do to víc rizika a těch pět desetin mu vrátíš. Prostě. A takhle jedeš celý závod. A najednou přijde prostě lipno, kde je hodina a půl nebo dvě hodiny pauza, aby přelo celý startovní pole. Víceméně tam máš prostě suchý pneumatiky a začne průtrž mračen a to lipno má 20 km. A nevíš, jak nasadit to tempo, protože najednou prostě vteřina na kilometru, nebo tam můžou být dvě vteřiny na kilometru rozdílu. A v tom 14. roce vlastně tak Honza, Honza vyjel do louky, tam trefil nějakou skruč a skončil kousek po startu a my jsme tu vložku mohli dojet vlastně poklidně do cíle. A rok na to se ta situace opakovala, i ten časový roces tam byl snad úplně stejný, prostě 9-10 vteřin, akorát my jsme jeli první a stalo se to samý, že my vlastně těsně před cílem jsem tam dostal nějaký aquaplaning a, a tam do louky, naštěstí tam ta skruš nebyla jako Honzi, ale zahrabal jsem se tam, takže nás porazilo opět vteřin. Jo. Úplně prostě jako v obráceně. Hmm. Co se, týče, co se týče ještě nějaký té rany Uh, ty si tady řekl, ránu krát jako nejvíc mrzí, ale rána, která, když to řeknu, době nejvíc bolela, nebo byla taková neúplně příjemná? To ta byla asi největší prostě, no. To ta byla největší. Uh, hm. pak už si moc nespomínám. Radši. <laughs> Radši. jich no. <laughs> <toliky> zase nebylo. Jedna byla míníkem v Ustopečích, tam, mi... tam se nacouval do stromu, prostě tam, tam se mi to roztočil na pětku, myslel jsem si, že po zádu zůstaneme na cestě, ale vypadlo mi kolo ze silnice a trefili jsme strom, když jsme to dotáhli do cíle v lošti, tak, tak to bylo poškozené, takže nemělo cenu pod, pokračovat. A, a v nějakém roce 18 vlastně s Fordem na pražském sprintu, tam mi to uklouzlo opravdu jako blbě a uh, ta nebolela prostě já byla blbá, no. hmm, hmm. Dobře, je něco, co by si chtěl zkázat fanouškům, závodníkům, kamarádům? To je jasně, abychom se už sešli na vložce, ne? Ať bychom tu dobu všichni nějak přečkali ve zdraví a, a, už, jsme byli, už jsme byli na závodech a, a bavili se s tím, co nás, co nás všichni baví. Hmm. Tak já moc děkuju, mám vlastně úplně stejné přání a věřím že, jsi, že tě to tady aspoň trošku bavilo a že to letos bude pěkný souboje. Já děkuji za pozvání, překvapil jsi mě teda, musím říct. <laughs> <laughs> tak děkuji. Děkuji moc, mějte se hezky všichni.